Velký milovník žen. A těch slečen, co jsem za tu dobu měl, je Marta, Marie, Helena, Zdena. Miloval jsem je v jiném pořadí, na posteli, v mechu, v kapradí. Konečně našel takovou. Vy tak kecáte. Ano, líbí se vám, jak kecám. Na kterou. Jestli se budeš takhle chovat, tak už sem nikdy nepřijdu. Opravdu nestačí. Já už bez tebe nemůžu ani spát, ani být. Miloš Kopecký. Já mám plán. Ďábelský plán. Ve filmu Já truchlivý bůh. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.